Ahoj lidi, tady Doč. Dneska bych vám chtěl ukázat, jak vypadá Upper Black Rock Spire. Jo, je to vlastně nový dungeon, který pustili s prepačem a má vás jakoby dovybavit na to vodko. Jo, padají tu 550 itemy, takže je docela dost solidní a je to i docela dost rychlý. Můžete to jít kolikrát chcete, myslím, nebo víckrát a je to docela i zábavný. Takže rovnou začnu. Tak. Jo, jinak to klasicky logujete. Klasicky to logujete tam, kde je dungeon, jo, a je to jako, dal by se říct, třeba ten Breakfast Event. Jo, tak tady prostě kliknete Upper Black Rock Spire, dáte join a jste tam. Levi a jeho slavné hlášky. Tak, tady to komplet vyčistíte. No, aby se vám otevřely ty dveře, je to dost podobné jako ten starý Black Rock Spire. Jo, takže pokud už jste tu někdy byli, jo, tak se určitě zorientujete rychle. Jo, bacha na ty kanóny tady po stranách, jo, ty jsou docela nový. Jo, tváří se, že jsou neaktivní, ale potom začnou fungovat. Ten otravný kanón. No a tady v finále. Jo, a už budete u prvního bose. Je to fakt krátký, jo, je to dělaný, že je to myslím dokonce rozpůlený nějak. Jo, takže. Je to docela rychlovka, no, ale doporučuji nějaký aspoň základní ten equip, aspoň těch 510 nebo tak. Je to dělaný nějak pro těch 500 item level plus minus, abyste to dali bez problému a abyste si vlastně sehnali ten gear, no. Akorát jako je tady dost zvláštní drop, no, že tady prostě něco dropne nebo nedropne a moc jsem to teda, abych řekl pravdu, moc jsem to nepochopil, no. Například mě, když jsem tu byl minule, tak padly asi 4 goldy, jo, z bose a to bylo všechno, co jsem získal z něj. Jo, padnul jeden item, a o ten se ani nerolovalo, ten prostě dostala, myslím, oulí, ale nejsem si tím úplně jistý. Nevím, jestli tam byl vůbec rol. No, tady už je boss. Není nikterak problematický, jo, dá se bursnout docela rychle. Jo, vidíte prostě nic těžký, no. Jo, bacha na ty AOEčka, který potom dává, on by se na to asi měl jako klikat, ale ono to jde i bez toho, takže většinou se na to bodá. No, ku podivu už to funguje tak, jak má, no. Víte, two hand mejska, sice vypadá hrozně, ale je to 550 item level. No, já si zkusím nídnout, ale nevím, jestli vyhraju. Dobrý, taky má Evelyn.
No, bohužel jsme tu plejťáci, takže... Nedá nic dělat. No, tady už je druhý boss, jo, tak vidíte, že tady to jde docela dost rychle. Jo, bacha na ty AOEčka na zemi, jo, ty jsou dost nepříjemný. Jo, bacha zase tady, to AOEčko, jo, tak ať vás nezabije zbytečně. Jo, minule, co jsem to šel, tak... No, bohužel boss taky si dělá, co chce. No, já ho potom resnu, ale... Teď si potřebuji nebýt rovný. Pracuji na tom, musíš reslej. No, on hází fixaci právě na jednoho z vás, no, a tím vás pak zabije, takže na to dávejte bacha. A snažte se to teda interruptovat, no. Takže kluci to neinterruptli a to dopadlo. Tak, 550, rukavice, not bad. Jeden Eternal Shard, to je až škoda pomalu. Jo, teď vyběhnete nahoru. Po schodech a tady vám doporučuji vynechat tady tuhle část, ale jít tady prostě dozadu, protože tady vlastně jdete k bossovi. Jo, a zbytečně byste tam zabíjeli Ady. Takže na to se vybodněte, jděte sem. Jo, a tam už je jakoby poslední boss, no. Na vodku tak to už bude ještě pokračovat dál, jo, ale tady to prostě bude končit, což je docela smutný. Myslel jsem, že aspoň dají všechny ty bosse tady, nebo aspoň tenhle dungeon, ale je to taková část prostě toho dungeonu. Jo, au. To se snake good. Aha, ona přiběhla trash ještě zazadu, to není dobrý, to není vůbec dobrý. Ale uhrálo se to. Tak. Jo, tady vyběhnete nahoru, ještě je tam zbytek trše a je tu boss. Jo, vidíte, že tam jsou ještě další dva, jo, ale bohužel to končí. Jo, a už můžete jenom právě k těm třem to udělat. A až na vodku můžete teprve ty ostatní, jo, což jako... Je mrzuté. Musím začínat s tím runetapem, to já, jak je to nový. Prostě runetap tak dělá, že redukuje 40% damage na 3 vteřiny. Jo, a já jsem zvyklý, že to healuje, takže musím se zase zvyknout. Než se toho zbavím. Tak, tady si skočíte dolů. No, už na vás posílají toho komandra, jo. Tady budou chodit vlny nepřátel a vy je budete muset zabít. No, tyhle ty prostě pozabijte jednoduše, dávejte si pozor na ty letecký. Jsou dost potravný.
done, Commander, but it seems the intruders are still quite alive! What? Unacceptable! Kill them, you fools! Ale tohle zatím není problém. Potom dávejte u toho bose bacha na AOEčko, jo, ten jeho drak, nebo jak se to dá popsat, tak prostě plive oheň a dává to skoro IKčka, nebo když v tom stojíte nějakou chvilku, tak tam vám to dá IKčka prostě, takže dávejte bacha. Bojujeme jako Gromáš, no. No a teď se u nás jde postarat ten kapitán, jo? Yes, Warlord. I will handle this personally. Fetch my mount. I am tired of watching you peons disgrace my iron horde. No, tady je jeho líták. Snažte se něco málo damage do něj dát, než a dolítne k němu. Now, let us finish this. No pojď. Zapte ho, dokud to jde. Nebo ono to jde jako celou dobu, jo, ale zapte ho co nejrychleji. Tak a teď už jenom prostě tenhle boss. A jste vysmátý. DKčko se 140 tisíci, to je krásný. No bacha na ty sekery, jo, to je taky docela dost nepříjemný. No tady nám přišel pomoct drak očividně. Tak. Jo, a tím je to hotový, vidíte, dungeon complete. Jo, jako bohužel nám padly věci na kloťáka. Snad to veme aspoň ten priest, jestli se mu to bude hodit, ale silně pochybuju. Je to docela rychlovka, můžete to chodit víckrát po sobě, takže určitě si dojdete prostě pro nějaký zajímavý věci. Jo, a určitě si dojdete pro nějaký zajímavý věci a doplňte si vlastně ten gear. Ať máte prostě aspoň těch 500 pade. Jo, když budete chtít jít potom flex, bude to mnohem snadněji, jo, a můžete si dojít pro heirloomky z Garoše. No, doufám, že se vám to líbilo, když tak hoďte like. Pokud se vám to líbilo hodně, hoďte i odběr, budu moc rád. Přidejte se k nám na Facebook. No a to je ode mě zatím všechno, tak se mějte.